Každý dobře fungující organismus potřebuje i dobré vedení. A proto vám dnes představím pana Jiřího Patyho, generálního ředitele naší společnosti Gepard Finance. Dobrý den. Dobrý den. Já vás tu vítám. Uh... Vaší výhodou, vaší velkou výhodou je to, že znáte prostředí Gepard finance, znáte prostředí hypoték, což nás zajímá, to je naším tématem, znáte prostředí obecně hypotečního ekonomického trhu. A víme taky o vás, že jste velkým vizionářem, že máte velké myšlenky a víte, nebo aspoň tušíte, jaké budou zítřky. A protože my jsme se společně na tento rozhovor samozřejmě připravovali, tak já už vím, že dnešní téma bude báječné, fantastické, bude povzbudivé, bude optimistické. Moc se na něj těším, takže doporučuji posluchačům, ať nevypínají a neodcházejí. A prvním tématem, které jsme spolu včera diskutovali, byla inflace. Zůstaneme u něj i teď? Určitě u něj zůstaneme. Je to uh, takový, uh, taková zajímavý slovíčko, který se nám uh, nese celý rok jako v komunikaci jak České národní banky, tak ministerstva financí a vlastně zasahuje i nás, protože na základě vysoké inflace, která v podstatě před uh, v červenci dosáhla nějakých 17,5%, uh, ČNB vlastně určila reposazbu nebo nasadila reposazbu na 7%. Což je, což je hodně a od posazby sazby odvozují vlastně banky, odvozují svoje úroky, takže dneska už se pohybujeme na úrocích mezi 6 až 7 což pro toho zákazníka je velmi mnoho. No mhm. a když se podíváme na tu inflaci, tak my samozřejmě máme tu výhodu, že nemáme euro v této chvíli. Mhm. Je, to, je to výhoda, která se projeví v budoucích několika měsících až půl roce. A to je z toho důvodu, že se zdá, že inflace u nás už se unavila a začíná pomalinku klesat. Vidíme to na posledním reportu za inflaci za srpen, kdy ona klesla o nějaký přibližně 4 desetiny. Uh -huh. uh, no ale co je důležitější, že meziměsíční inflace, která se držela uh, posledních 12 až 14 měsíců stále v příruzku intervalu 1,2 až 1,8 každý měsíc, tak nám klesla o 0,4 Takže jinými slovy říkáme, v této chvíli nastává období, kdy inflace začíná klesat. Dokonce si dovolím tvrdit, že v březnu příštího roku budeme mít inflaci někde mezi 5, 6, okolo 6 Jestli tedy dobře rozumím, během půl roku. By ta inflace mohla klesnout téměř o 10 Meziroční inflace, ano, by měla naklesat výrazně, uh -huh. řekl bych, že ano, o skoro více jak 10 A samozřejmě v tu chvíli reposazba na úrovni 7 uh -huh. není adekvátní. Uh -huh. A, takže nás čeká období, kde v září na zasedání ČNB asi předpokládáme všichni, že. Nebo potvrdí sazbu 7 Dneska repo sazbu 7 Tedy věříme v to, že nebude sazba zvyšována? Určitě nebude zvyšována, protože tam nejsou pro inflační tlaky už v ekonomice. Uh -huh. A uh, my jsme zažili to největší zdražování červen červenec, uh -huh. uh, jak zboží, tak služeb. A v podstatě Černobyl dneska říká, že pro inflační pro ní není ani zvyšování mest ve státním sektoru, který se dohodla vláda jako s odbory, protože, protože to zvyšování je hluboce pod výšší inflace. To znamená, nás mm. očekává od října období, kdy můžeme očekávat od října do března postupné snižování reposazby. Samozřejmě nedostaneme se asi na úroveň 1, něco nebo... 0, něco, tak jak jsme na tom byli zvyklí třeba před rokem, před rokem a půl. Ale myslím si, že se ocitneme někde mezi 3 až 4 procentem. Což je velmi tedy optimistický výhled a bylo by to, doufám to si, štěstím jak pro makléře, tak samozřejmě pro klienty. Určitě ano. Myslím si, že když to ještě doplním, tak uh -huh. jeden z největších tlaků, který v současné době je hodně diskutovaný a medializovaný, je energie a plyn. Ano. V podstatě ta současná krize nedostatku plynu ukázala částečnou nefunkčnost burzy v Lipsku, přes kterou se obchoduje všechna energie a všechny plyn jako v Evropě, a nebo v rámci Evropské unie. A v podstatě, v podstatě je tam existuje tam i propojenost energie a plynu. Ale každá krize má něco dobrého v sobě. A to dobré je, že ta Evropská unie. Došla k tomu, že to musí změnit, takže ona to určitě změní. Samozřejmě, nebude to trvat týden, den, ale bude to trvat měsíce. Ale zároveň ty jednotlivé státy působí tak, nebo pracují na tom, aby ten dostatek energie dodali do celé Evropské unie. Nejzajímavější je tam Francie, která ze svých 56 atomových reaktorů odstavila 32 uh -huh. na jaře tohoto roku, čímž z čistého exportéra elektrické energie se stal čistý dovozce, ale výrazný dovozce, protože si kryli téměř 40% své spotřeby celé Francie. Mm -hmm. Nicméně ona se zavázala, že do konce roku dá 28 reaktorů do provozu a další 4 během ledna. To znamená, že ona by se v lednu měla stát zase největším vývozem elektrické energie v Evropě. Bude zpátky na těch 56. Bude, bude zpátky na těch 56. 6. A... V tu chvíli, v tu chvíli samozřejmě ta cena energie zase začne klesat, mm -hmm. takže kombinace dovážíme skapalněný plyn, kombinace uh, Francie se vrací jakoby do toho exportního módu energie a tak dále a tak uh, dále znamená, že na jaře bychom mohli mít energii tam, kde jsme ji měli před tou krizí. My teďka spolu probíráme témata, která možná trochu přesahují spousty z nás, protože my se zabýváme takovou tou menší ekonomikou hypotékama. A proto mi dovolte teďka schnout, my jsme nakousli inflaci, nakousli jsme ceny energií, mluvili jsme o tom velmi obsažně, dívali jsme se na to ze zhora, z takového toho velkého pohledu. A když to teda máme zrekapitulovat pro nás, opravdu je důležité tyhle informace vnímat a alespoň se pokusit jim rozumět, protože pro nás to znamená, že se naše malá situace uklidňuje, to přehřátí maličko může vychládat, a tedy ta naše situace s obchody, klienti budou mít víc chuti, protože budou mít větší jistotu s energií, budou vidět nižší sazby, než, než vidí dneska. A státní zaměstnanci dostanou přidáno a přesto nebudeme roztáčet inflační spirálu. To znamená, že tahle ta veliká témata, když bychom Přetransformovali zpátky ke mně ke mně na stůl, říkají, že už se blíží ta doba, kdy vydechneme a kdy je dobré být připraven, protože velmi pravděpodobně budeme naskakovat zpátky do nějakého rozjetého vlaku. Přesně tak, přesně tak, už jsme na dohled. To, co má tahle ta v krize jako za následek, je to, že se znovu začnou rozdávat karty, a to se znovu začnou rozdávat karty, jak na tom hypotéčním trhu. Mm -hmm. Tak i na tom realitním trhu. Protože realitní trh, víte, že v podstatě zamrzl, ano. A v podstatě se úplně zastavil, a nejsou tam jakoby klienti, kteří by nakupovali, je to odkládaná spotřeba, není to změna chování klientů, to znamená, v momentě, kdy se oživí ten trh, tak celá ta poptávka se vrátí na ten uh -huh. trh a samozřejmě a ten trh půjde zase nahoru. M můj soukromý názor je, že se bavíme o několika měsících, kdy se to rozjede jako nahoru. Uh -huh. A proč tomu tak je? Jednak ceny výrazně, výrazně klesly. My, když se díváme třeba na S-reality nebo na statistiky Valua a podobně, tak oni ukazují, že ceny mírně klesly třeba o minus 2-3%. Nicméně oni vycházejí z uzavřených, už z uzavřených dílů, z čeho čerpají. Než to my vycházíme díky realitní síti, kterou máme, vycházíme, z reálného snížení cen jako uh, nemovitostí v nabídce. A tam se dneska pohybujeme 15-20 u uh -huh. a u baráků se můžeme pohybovat třeba ve Středočeském kraji až o 30 jo. Takže výrazně uh, klesla, klesla cena těch nemovitostí. Uh -huh. To si samozřejmě ty, ty klienti všimnou. Uh, pro toho hypotéčního uh, makléře to je významný uh, z toho důvodu, že dneska neprocházeli, neprocházeli ty klienti hlavně na, na to, na DSTI, že jo? na ten poměr mezi uh, čistýma příjmama a výšší splátek. Ano. No ale tím, jak se sníží cena nemovitosti, mm -hmm. tak samozřejmě se sníží i tento koeficient a ty klienti už mají větší pravděpodobnost, že projdou, jo? Zároveň předpokládáme, že se začne snižovat úroková míra, to znamená náklad na 1 milion, který si půjčím od banky, který dneska se pohybuje asi okolo 6,5 tisíce a dříve se pohyboval okolo 3,5 tisíce, mm -hmm. tak se začne snižovat. Takže i ten absolutní náklad v korunách bude nižší, takže zase je tam nějaká motivace pro ty klienty. A já si opravdu dneska nemyslím, že v českém národě nebo v české populaci by měla šance, že by jsme byli jako Švýcarsko, že 80% lidí by byli v nájmu. Mm -hmm. Protože my máme dlouhodobě zakoudováno vlastnit ten byt, vlastnit ten barák. Je to i logický, jo, protože když budete třeba celý život v nájmu a budete platit tržní nájem, tak dojdete až do důchodu, ale důchod vám určitě na tržní nájem už stačit nebude. To zcela jistě. Takže, si myslím, že tady i ty Češi se chovají velmi pragmaticky a je to to zajištění na stáří a je to velmi dobře. No a buďme připraveni na to, že se ta poptávka vrátí. Buďme připraveni na to, že někteří realitní makléři skončili, a někteří hypotéční makléři skončili a buďme připraveni na to zaujmout jejich, jejich pozice, buďme připraveni na to Navázat si nové realitní makléře, protože v podstatě, jak říkám, rozdávají se nové karty na tom trhu a ty se budou rozdávat do prvního kvartálu příštího roku. Hmm, hmm. Čili těch příležitostí na nás čeká opravdu strašně moc. Jsou to, ještě jednou zopakuju, zrekapituluju, jsou to příležitosti, co se parametrů bank týče, to znamená nejenom DSTI, nejenom úroková sazba, ale samozřejmě i menší poměr vlastních prostředků, když Určitě. budeme uvažovat o snížení kupní ceny nebo prodejní ceny nemovitosti. To je jedna věc. A druhá věc je, ta situace je pro nás opravdu velmi tvrdá, čili i ta pracovní místa se trošku protřídí. Toho prostoru budeme velmi pravděpodobně mít, mít více než dnes. Přesně tak, přesně tak. A je to jenom o osobní aktivitě. Je to, je to o tom, že teď je důležitý v realitách nabírat nemovitosti, protože když se to oživí, tak budu prodávat logicky. A v těch hypotékách je důležitý prostě kontaktovat nový realitní makléře, dělat nové vazby, nový relationship, protože v momentě, kdy se to oživí, tak já budu mít přísun, přísun lídů, přísun hypoték a, a vrátím se tam, kde jsem byl. Hmm, hmm. Je to velké téma, protože spousta z nás se v tuto chvíli cítí v nějaké nekomfortní zóně, není úplně stabilizováno, nejsme úplně připraveni na nějakou velkou práci, na nějaké velké změny. Ale potom, co jsme si tady vymenovali za, já myslím, že opravdu pozitiva, je potřeba říct, že i když se to teď nezdá, tak je potřeba zabrat a věřit a být um... připraven. Já myslím, že je to, jako když běžíte třeba maraton, hmm. a máte před sebou posledních 10 kilometrů a ty jsou vždycky nejdelší. Hmm. Protože už, jste, už jsme zažili první pololetí, kdy jsme pořád lesali, pak všichni odjeli na dovolenou k moři, takže to byla taková ve starostná jízda prázdninová, takže to byla paráda, jo, a teď jo. se vrátili a nemají před těma kancelářema řadu zájemců o tu hypotéku a začínají, a začínají trošku přemýšlet, jak to vlastně bude. No ale ta dobrá zpráva je, že my jsme už za tím píkem ty inflace a že začínáme se pomalinku oživovat. Uh, uslyšíme asi negativní zprávy z eurozóny, protože eurozóna ještě pár měsíců nebo několik měsíců, možná půl roku, bude pořád nastoupávat s tou inflací, bude pořád zvyšovat ty sazby. Takže je důležité nesrovnávat eurozónu s náma, dívat se na nás. Tak jak to bylo v začátku, promiňte, my na, za, na začátku jsme byli největší inflace, nejhorší, nej, nejstrašnější, nejstrašnější. Znamená to, že tohle to bude mít taky doběh. My tedy jako první, nebo i mezi prvními, budeme chytat dech, ale budeme ještě kolem sebe vidět, takovou trošku neúplně příjemnou situaci, nebudou nám to potvrzovat i zprávy z eurozóny, ale u nás už by mělo docházet. Přesně tak, přesně tak. My jsme tam dřív, my jsme tam dřív, hmm. protože jsme prošli, prošli jsme to rychleji, prošli jsme to jakoby hlubším, hlubším tím propadem a taky se rychleji teď budeme ozdravovat. To jsou, myslím, úplně perfektní zprávy na závěr. Já, jestli dovolíte, poděkuju za vaši dnešní účast, poděkuju za pro mě úplně perfektní, skvělé zprávy. Doufám, že si to budeme moc příští březen jenom potvrdit, nebo samozřejmě kdykoliv dříve. Určitě, já si myslím, že si to potvrdíme a v případě, že by to nevyšlo, tak vyměním křišťálovou kouli. <laughs> Dobře, beru vás za slovo. Ještě jednou děkuji za vaši účast a přeji vám krásný den. Díky.